Přijeli jsme tady. Co je tohle za auto? SPZ Mar 71. Tak hezký dobrý ráno. Jdu na snídani. Davot už vlastně šel. A místo karty máme ty hodinky. A Davot šel si zacvičit. Já půjdu normálně do bazénu si zaplavat. A nemáme tolik času, protože je půl devátý. Já nevím, si snídaně nejsem dvíti. Měl by být tamhle venku. A nevím, jestli nejsou jenom dvíti. Tak se sejdeme tam, naučil do posilovny. A my chceme ještě do bazénu na chvilku. A pak jdeme na auta. Jinak máme předběžně domluvený. Máme domluvený starší Porsche Hybrid. Porsche Cayenne, který zákazník viděl, co po nás překontroloval. A protože jel někam na dovolenou, tak se na něj byl dívat. A potom máme Buzíčka v Bebře. Tam doma nejezdíme, ale protože je to zajímavý auto. Protože je to zajímavý auto, tak uděláme výjimku. A půjdeme se podívat na ID Base, který je mimo naší trasu. Ale mimo naší trasu třeba 2 hodiny cesty, asi 150 km. A to auto mě zajímá, kdo ještě neobjednával, tak tam dělám výjimku, že si sjedu z trasy. Pokud to auto nevyjde, musím ho najít na naší trase potom. Tak se pojď, co je asi není. Takže jsem si šel sednout ven s tou snídaní, sice nám někdo tamhle kosí křoví a ruší nás, ale je tady opravdu pestrá snídaně, já se snažím nepřejídat, já už normálně nejím tyhle věci, já jim snídaní jenom takovou tu ovesnou kaši, ale tu tady nemají, tady mají jenom takový ty cereály s cukrem a to úplně nechci, že jsem tam takhle vzal pečivo, co mám rád, miluju tady ty zapečený housky se sýrem v Německu, kousek chleba jsem si vzal, malý páreček trošku, vajíček, opečenou zeleninu, losos, taky dobrý sýry na chuť a máslíčko jsem si vzal. To se zároveň nebude chutnat, Davut přijde asi za chvíli z posilovny, protože Davut je v posilovně jenom 20 minut. Já jdu do posilovny, jsem snažím být hodinu, vždycky, kdykoliv, a na to prostě nemám čas. No. Sice nevím, kolik je hodin, ale asi si to zjistím lehce. No. Já jsem si dal dneska do čaje, takový, já jsem mám vždycky med a dávám si často peppermintový čaj, nebo Earl Grey, a dal jsem si takový sladidlo, takový. Já bych se měl, co to je vlastně, jsou to takový hnědý krystaly, je to hnědý cukr, ale zkusím schválně, jak tomu bude chutnat, kdybych udělal změnu proti medu prostě. No. Tak se podívejte, tady ty lepší čaje, jsou neuvěřitelné, jak jsou plný prostě toho čaje vlastně, nebo ty rostliny, ty byliny prostě. No. A to je hezký, no. A to je opravdu moc hezký, já to ještě snad doplním do dronovýma záběrama, co máme z minula, protože bylo podobný počasí. Mně se líbí prostě, no. Je to sice dražší hotel, ale něco vám nabízí prostě, no. My se ještě půjdeme zaplavat a nejdýl v 11 chci věc na auta. Dneska mám asi jenom 2 auta, tak by to mělo být v pohodě. Jsi zdal palačinku? Omeletku. Omeletku, no. Já vám to teď dělá také na míru, no. Já jsem ho nechtěl otrvat, jsem si takovou malou sváču. Pojď ven. Už si jet, jo? Jo. Já už jsem si 6x přidal.
Venku. No. Pojď ven. Mají ty výborný kafe. Všechno tvé, jo? No. Já jdu ven na sluníčko. Nebo přijdu, já jsem to. Na vod jde bomby. A tak to je dobře, to je prostě fakt skvělý, jo. Fakt skvělý ještě na výběr na těch snídaních. A já prostě dřív jsem měl takový český zvyk, který prostě je hodně špatný, že člověk přejet, když byl bufet. A to už dneska nedělám, no. Samozřejmě trošku jsem upravil ten jídelníček. Kdy to bude trvat, než to sundám, ale prostě vroučil jsem sladký limonády. Snažím se jíst menší porce a pořádně si vybírat, co jím prostě. No. Ty uprostřed pole, takový areál, ty, to je neuvěřitelný. Uprostřed pole, to, jako to napadlo. Takže odjíždíme od hotelu, co je dobrý, že v těch 190 eurech je i parkovný na celou dobu, co tady jste. Oni vám to vlastně označejí těsně před odjezdem, takže je to potom aktuální. Tak, jako fakt ta cena je třeba vyšší, 190 euro za den, ale když se někdo přijede dřív a užije si ten hotel, tak je za mě podle mě skvělej. No. Jinak, Porsche Cayenne nám zrušili mezi tím, že ho má někdo rezervovaný do Litvy, nebo zrušili, my jsme ho navolávali až dneska, zákazník se ho navolával předtím sám. A jedeme se teď pojat na X1, tam chtěl pán prohlídku, kupuje auto za 30 000 euro, 30 000 za dobu mu přijde hodně, ale vzhledem k tomu, že já jsem tady byl vedle, tak jsem na to jedu podívat. Jinak prohlídky vždycky děláme jenom, když jedeme kolem, jo? Aby jsme jeli jenom na prohlídky, jestli to každý přiveze, jenom tím vyplňujeme čas, jo. Není to nikdy hlavní, aby jsme na to jeli, jo. Zase to vysvětlu znova. Uvidíme auto, jaký je. Sami si jednají s privátem, já s tím nemám problém. Jedeme se na to mrknout, jo. Kolik to máme? 15 km od hotelu. A to je taky důvod, proč jsme tam jeli, jo. Kdyby mi prostě přišlo, že chce jenom prohlídku, tak fakt, pokud je z trasy, nejezdíme ji. Nebo prostě za 8000 korun to mi fakt nepřijde moc. Za prohlídku na autě, co teď máme nastaveno. Takže buď tu službu zvedneme, zrušíme, nebo omezíme, jo? Čekaj, že si pak spočítá, že moji delevní už to dovést. Ale mě potom, když mám dvě prohlídky za den, tak se mi ani ten den nezaplatí prostě, jo? A nemůžeme dejít k konkurenci, který prostě běžně si počítají za prohlídku auta v Německu 15 000 a tu kvalitu já ani neznám jejich prostě. A to není nějaký brečení, to je jenom konstatování. Takže jdem se na to podívat, přede mnou je Golf Cabrio. Což já mám rád jako auto, že tam je vždycky totálně bez ceny. Elektrická pětistovka. Že vždycky jsou byly bez ceny, veď, Golfy v Cabrio. To bylo jako bezcenný auto prostě. Paradoxně, přitom to bylo dobrý auto celkem. Ty Golfy. Hmm. A vždycky měli hrozně malou cenu prostě. Pak je to hrozně špatně prodejný. Takže už se blížíme k cíli. Jeli jsme hroznýma zajíčkama. Z 15 minut bylo 40. Že jsme to museli v oběc úplně jindy, tak jsem na to zvědavej, jak to vypadá. Hele, a jdem na tenhle traktůrek. No. Ty jsou vinaři hodně tady i v místě, a to byl nějaký sekač trávy, no. Defender, super auto, tyjo. Mně se líbí teď ten novej Defender, a chtěl bych se s tím taky svést, jo. Asi těším, až to někdo objedná. Pracujem na tom. Hyundai i20. To je nějaká uzavřená slepá ulice do kopce. Já musím samozřejmě opatrně sám s kamerováním, což u těch
tady ta X1, což u těch privátů tak bývá, protože prostě se nás bojí, jsme lidi z východu pro ně. Je to úplně na konci světa, hele. Tyjo. Hezky udělaný baráčky, vidíš to? To už jsme tady, jo. Jo. A to je ta X1. Ona má fabrickou, tady ten chlap, ona má fabrickou záruku do roku 2025. Do roku 2025 prodlouženou, takže tohle to preferoval náš zákazník. Ten je rád, že jsme dorazili. Ten má radost. Navod si všimnul, že tady je míněný tohle to přední světlo. Ta zamizí, co mu kundek je zákt? Oder Feistas? Oder ne? Zákazníkovi to ještě neřekl. Der innere Leuchtring hat nicht mehr geleuchtet. Že nesvítil ten rámeček vevnitř. Aha. Und dann war ich zum BMW-Händler, hab das reklamiert, hat der Garantie. Das war auf den Kulant oder auf Garantie oder sowas. Vyměnili mu to zdarma, takže tohle světlo je jiný. A je to z toho důvodu, že tady zlobilo, že tady zlobil ten rámeček svítící. Jsi toho všimnul hned, no. Alles im BMW-Garantiesystem. Ist irgendwo was nachlackiert an der Auto oder sowas? Ne. Aber sind Sie der erste, zweite Hand, das bedeutet, haben Sie schon wie Gebrauch gekauft oder war vor vier Wagen? Ich habe ihn bei BMW gekauft, im Autohaus, Premium Selection. Und er hat mir gesagt, das Auto ist unfallfrei. Es wurde hinten der Stoßfänger, also nur das Kunststoffteil, wurde mal ersetzt, weil der beim Ausparken... Verstehe schon. Ne? Aber ansonsten... Podle informace toho prodejce by mělo být jenom tady ten plastikový díl byl někde jakoby vyměněný nebo vylepšený. BMW. Jinak to auto zatím vypadá hezky, ještě vám tady pošleme víc fotek a tak. Autičko projíždíme, jede hezky, na mě má trošku tvrdý gumy, když se o tom bavíme, že má ty runflety, co vždycky tvrdý, budete trošku slyšet ty gumy. Jinak jede nádherně, nikam netáhne, všechno pěkný, pán je advokát. A pak vám to ještě můžu říct, každopádně ke stavu auta, auto jede nádherně. Ještě vám dokončujeme protokol a všechno vám zašleme, jo, díky. Ještě máte v závadách napsaný odřený alukola. Jsou takhle prostě odřený všechny trochu někde, jo. A na té druhé straně je to víc paradoxně, ono tam tady stalo trošku v trávě, jak jsme to tak neviděli. Ale pojďte se podívat, jsou prostě odrbaný, jo. Většinou tohle takhle bývá, když s tím jezdí ženská, ale nechci to dávat jako, že to je vina ženských. Prostě každopádně nějaký odřeniny tady byly. Tady taky prostě, takový prostě odřeniny tady jsou, jo. Je to leštěný, je s tím někdy trošku problém, ale ono potom to spíš přehlídnete, jo. Že to nebudete řešit, ale musí vám to samozřejmě hlásit jako poškození auta. Takže jinak vám se to auto líbí. Takže ještě poslední videopohled, ona musí ten majitel někam odjet. On má po jedné hodině termín. My jsme se sem fakt hrozně zajeli, jsme tady měli jiný čas, než jsme chtěli. A auto je moc hezký, jsou to nějaký drobný škrábance, David vám tam našel prasknul v čelním skle, my tohle hodně hledáme, nicméně určitě vám to s tím asi i pojistěj, a tady je škrábanec, ale je tady prostě dňubka, která se může rozjet, jo, tak vám ji musíme nahlásit a je jakoby durh, jo. Čeká tam výměna zadních destiček, on říkal, že vám to říkal, to je to jednání, který vy už si vedete sami, a nám se to auto líbí, říkám, že vám trošku tvrdší gumy, já bych si je vyměnil na komfort, bude vám to trošku vadit, když přejete nerovnosti, oni jsou prostě tvrdý ty gumy. A ty zadní brzdy, jak vidím, i kotoučem, mám ještě pošleme protokol, ty jsou podle mě na výměnu taky určitě. Jsou úplně, mají velký hrany, jestli to tady z toho vidíte. Jinak to auto je hezký, je nezničený, je tam malinko trhlá ta sedačka, to se vám ještě budu snažit zabrat, protože on nám tady nechal auto odemčený, ale už nám odešel, protože s náma ještě dělal projížku, aby to stačilo odjet. A tak. Tady trošku je ta sedačka, je to na všech autech, ale musím vám to ukázat, aby vám to náhodou nevadilo. Jo? Jinak je tady Harman Kardon ozvučení, jsou tady osobní věci, je tady špína na autě, můžeme cokoliv drobného přehlídnout, ale nemyslím si to, není to až tak špinavý auto. Jo? Takže takhle to autíčko vypadá, my tady končíme, pošlete nám údaje na fakturaci a zbytek je na vás. Jo? Díky, tak zatím naschle. Poslední dobu to tak není. Ty priváti jsou hladoví lidi, kterým nevyhovuje to, co jim nabít dealer za to. Rozumíš mi? Bez problémů. Tak si dávají prostě termíny s lidmi. Není to tak. Fakt to tak není. Nebude. To se nedá říct prostě. Není univerzální návod prostě. No. Ale tak my jdeme dál. No se pojď, jestli už přišli peníze za Mercedesa a pak jdeme na ID Buzy. Na to se hrozně těším. Takže na Mercedesa peníze došly. To nám potvrdili. Došli někdy kolem 1 hodiny, byli poslaný včera v noci, takže to je docela OK. A jdeme ho vyzvednout. Nakonec pojedu já s Mercedesem domů, si chci užít starou klasiku, jak se s tím jde. Jak jde auto z té doby, jinak ten majitel ho dlouho vybíral to auto, jo. Takže on jako počítal s takovým stavem. A Davud se pojede podívat na buzíčka, na ID Buz.
Víceméně jsem s tím asi pojede domů. Tak se seznámí s elektrickým autem. To auto je de facto nový, takže nám jde jenom o to, jestli prostě fakt někde nebylo lakovaný, zbořený, zvandalizovaný. Víceméně jenom optický stav. A potom ho budeme zvedávat příští týden, když proběhne všecko, jak má. Takže máme Mercedesa. Teď to někde bylo doleva doprava, viď? To je úplně typický industry zóna taková, tady. Už tam do záru, tam jsou nějaký Italové, těch to je. Od italské rodiny. Tam je hezký auto, ale. Takže už jsme tady. Sabe dobrá baterka na tom autě, tyjo. No, bys nikde nezůstal. Tak se na to mrknu. Jdeme zkusit, jestli to startuje, protože ta baterka byla vybitá. Sean good, perfect. Servis za 1000 dní. Na servis je 1000 dní přejetej, no to je jasný, že stálo tohle auto. A to už za ruce není, to je v pohodě. Ona řekla, že mi s tím vyjede, aby jsme si mohli jako vyjet, protože ty mají fakt hrozně aut. Ale jinak, hele, ta baterka chytla, on říkal, že je dobrá ta baterka. Má i automatický světla. Tak, já si takhle tady povědu za Davudem. To má brzdu ruční tady, tak mi nezvy. Tak. To je sestra toho majitele tady. Toho, co to provozuje z té rodiny italský. Tak. Já si převzít věci a jedu. Takhle s námi naproti jsme objevili i nějaký bosenský stánek, kde mají čevapčiči všechno, mají denní nabídku. Tak se tady jdeme najíst. Mají za 8,90 denní menu, což je jakoby dobrá cena v Německu na jídlo. Ona myslela, že teprve přijdeme, že ona nevěděla, že tady jsme. Ale vypadá to dobře docela, co? Super, to je krutí. Krutí, no, krutí vlastně, ten tam byla. Takový servis dobrý, milá je, víš? 8,90 je celkem v pohodě cena. Myslím si velkou, k tomu velkou minerálku. Tak to bude dobrý. To je jako extrémně dobrý. On to úplně zdláble, jak malinu. A fakt jako hrozně dobrý maso, jako dobře udělaný. Není to taková ta, takový to levný jídlo z imbisu prostě. Tak fakt jsem zdravý, kolik to bude stát. Že jsme vzali velkou minerálku, nemám rád kolu a tak tomu pít. Malou člověk se dvakrát napije, je pryč. Kolik to stálo? 21,50. Chápeš to? 21,50, tak dobrý jídlo. A včera u Tulka jsme dali 40, a tohle je lepší, ale vhodně. Ale fakt je vhodně lepší to jídlo. To je nějaký denní menu možná. Já vím, ale je to vlastně velký rozdíl v těch cenách tady. Se fakt nesmíš jít do prvního jídla, jako na první imbis a objednat jídlo. A to je fakt dobrý. A hodná paní, prostě fakt jaký domácí jídlo. Když se uděláš doma prostě. Co nás čekají dvě auta. A pofačíme. Je to dobrý. Já to na mě mrkala jak blázen. Pojď na mě taky, hele. Já jsem stejně fascinovaný, to auto vypadá jak nový. I ty kola původní, chápeš to? Tohle je prostě stav jedna, tyva, fakt. Já se úplně těším, jak s tím pojedu. Mám to teda narvaný věcma, zimákama, ale frčíme. Dá bude, tak čau. Takže už jsem dotankoval, vyjíždím a nevěděl tomu věřit, ale mám z toho hrozně pocit luxusu, jak je opřijou ta hvězda a jak on ten předek se tak jako nese, ono to je u toho jinak zatáčí. Vždycky ty Mercedes se tak dělali s tím zadním náhonem. Já mám normálně pocit jako strašně drahýho auta. Já možná někoho to může působit jako levně to auto, ale mám z toho takový pocit jako draze vyrobenýho auta. Jako. Třeba oproti Bavoráku z té doby mám určitě lepší pocit v tomhle autě prostě. Jo, potom se může dohadovat, co komu se víc líbí a jak je to udělaný, ale pocitově je tohle auto zajímavější pro mě. A taky starý Mercedes, ale ty bláho. Mají oni těch auta. A s tím mají rádi u Frankfurtu Mercedesy. Takže já vyjíždím, jsem zvědavý, kolik to i budeš rád, protože já už se ani nepamatuju tady ty počítače. Ale vím, že tyhle tlačítka byly na všech autech hrozně ošálený. Tady ošálený nejsou. A že i něco zlobilo kolem těch displejů prostě. Tak mám spotřebu, tak, tady mám spotřebu 13,8. Ale to bude prostě dlouhodobá spotřeba, nikde tam startoval nikdo na volnoběh.
Já se to pokusím vynulovat a vidím, kolik pak budu mít spotřebu já. Mám držet tlačítko zpět, ale nevím, jaký je zpět. Tohle jste vždycky na vysokou školu tady s těma starýma autama umět. Snad se mi to podaří vynulovat. Venku je 29,5 stupně, ale furt 13,9 je to. Teď jsem z toho zatroubil. Nevyznám se v tom. Nemůžu tu nulovat. Ale to je dost moderní auto na rok 2007, vážně. Co mě líbily tenkrát tyhle Mercedesy, ale to je prostě hodina zpátky. Je to zpracování dřeva, jak je úžasný. To fakt to auto opticky za mě nemá chybu. Co mě jediná chyba, že nemá dva zapalovače, zatím jsem nenačil druhý. Takže už se mi to povedlo vynulovat. Vynulal jsem vlastně všechno tlačítkem normálně na nulování denních kilometrů. Podívejte. Teď mám 0 kilometrů, 10,4 průměrná spotřeba. Jenom na pětku, má to i šestku to auto. Tak uvidíme vůbec, kolik takovýhle auto 3 litr benzín z roku 2007 si vezme. A tankováno mám taky dost. Tak uvidíme. Možná zabíjela jenom kamera, jak to ukážu ještě jednou. Tak, tak to minulu. Tak. Jako fakt zatím z toho auta jsem strašně unešený. Takový ty věci z té doby, které byly moderní, hele, na mince, ale všecko je prostě jako nový na tom autě. Opravdu nemůžu věřit stavu toho auta. Já třeba na to auto bych ani nejel, kdyby měl ten prodejce špatnou recenzi, jako nějaký malý, ale měl třeba výbornou recenzi ten na prodejce. Dá se stejně navigaci, já ani nevím, že to navigaci má, asi nemá, ale co všechno taky nepoužitelný navigace, nemá to. Telefon, asi budeme mít Bluetoothem připojení. Tak, jedeme kolem Frankfurtu, to je velký provoz. Já mimořádně takhle vyjíždím brzo domů. A já bych si tenhle rok toho chtěl brát trošku méně té práce. Takže mi to až tak nevadí prostě. Rádio té běží zprávy a jak to auto jede. Ujel už jsem 72 km. Spotřeba se drží na 8,5 litru. To je úplně za mě skvělý. Jedu s tím zhruba 140-150. Jedu na šestku. Myslím na to, že to je 3 litr benzín. To auto je skvělý na dálnici, je úplně skvělý. Tady je stovka, tak budeme se zpomalit. Jede skvěle. Zkusíme potom i takovou jako trošku maximálku, ale vždycky s tím autem potřebuje 200 km jako vždycky v klidu, aby se tak prostě, když dlouho předtím nejelo, aby se tak prostě zahřálo, namazalo a tak. No. Jako jsem fakt nadšený z toho auta zatím. Ale jako opravdu, jako je 31 stupňů, strašně dobře klimatizuje, je strašně dobře zpracovaný. Jsou to takový ty auta kolem roku 2000. Do kterých vlastně ty automobilky nacpaly nejvíc jako kvality. Jo. Když si vezmete vlastně tady toho Mercedesa nebo Bavoráka E39, jsou to strašně kvalitně zpracované auta prostě. Jo, je to prostě ten materiál takový jakoby v uvozovkách navždy, když se o to starali. Tak tyhle auta dneska najedete všude v Jugoslávii, jezdí do dneška, mají na to marky kilometrů. Všechno fakt hezky běží za tím tom autě. Takovýhle autu, tak starý vás může cokoliv připravit, takže z toho jako připravit, překvapit. Takže to je věc, ze kterým mám taky jako strach po cestě domů vždycky, ale uvidíme. Co je tohle za auto? Co je tohle za auto? SPZ Mar 71 Fin. Co je to za auto? Alfa Romeo. Ne, ne. A v tom normálně starý majitelé. Ty bláho, jak je zamračený to auto, já jsem to nikdy neviděl, ale já ho nechám předjet to auto, to je strašně zamračený, to vypadá jako starý nějaký prostě starý americký auto, to není možný, ale jak je zamračený v tom zrcátku. Stav je hrozný. Ale auto je neuvěřitelný. Ale jak vypadá? No to není možný, to je krásný auto. Já to viděl na dálku, já jsem říkal, co to je, to je nějaký starý Maserati nebo co? A jede mi tam dodávka. Tak ještě jednou z toho Alfu předjedem. Podívejte, jak jsou úzký kola, přitom to auto je roztažený jak sporták. Jo? Ale dva vejfuky ve prostřed. Innovator Alfa, tyva. Ale ten stav karosery je šílený, ten není hezký stav.
Lifuky vypadají nový, technicky to vypadá dobrý to auto. Ta větračka, zadní okno má povrevřený. A ten majitel k tomu, tyjo, to je hrozně hezký auto. Vlastně vypadala hodně podobně jako Alfa Romeo Brera. Hodně podobný to bylo to auto takový. Ale poslední čas tady na kabriolet, tady ještě projíždí se kabriolet tam má tak, ještě takový hezký týden. Je první týden v září. Hele, já se z toho auta úplně hotový, teď jen vlastně pomalejš, protože tady byly omezení 100, 120. Auto má okamžitě 8,2 spotřebu, proto už tady ty auta kupovali lidi, kteří neřešili spotřebu, protože na dálky to až tak moc nežede to auto, pojďte se na to, 8,2. Já se ještě musím podívat, dám vám informaci tady na internet, jak se to dělalo, já mám pocit, že všecko bylo 300 jako benzín, ale podle výkonu to byla 280, 300 nebo 320, ale musím se na to podívat, ono se to hodně mění a ono jako pamatovat se všechny tyhle informace je docela těžký. A pak ještě jedna věc, kterou jsem dneska zapomněl říct, jo. Jak jsme dneska kupovali tu X1, tak ten majitel sám říkal, já jsem říkal, hele, já pro svý zákazníky chci furt auta s garancema a on říkal, hele, úplně ti rozumím, tady tu X1, jenom jsem s tím jezdil, odešel prostě ten xenonovej kroužek, nebo ta, já nevím, to je z LED dneska všecko, jo, a on říkal, hele, ze dne na den to odejde a to světlo určitě tady bude stát 40-50 tisíc, on říkal 2000 euro, jo, a co pak, takhle vám to odejde a zaplatíte ze svý kapsy, prostě dneska ty auta mají tolik výbav, tolik věcí, že prostě musí počítat s čímkoliv, že tam odejde. Dneska nám volal zákazník, chtěl GLEčko za 100 000 euro, nejdřív v tom nechtěl dát žádnou záruku, pak řekl tomu, protože to byl prodejce Audi, GLEčko je Mercedes, a AMGčko to bylo, a pak, že teda sjedná nějakou záruku, ale my chceme záruku od Mercedesu, prostě já tyhle auta nechci bez záruk. Moderní auta jsou plný nesmyslů, plný prostě elektronik a ze dne na den se tam stane klidně závada, která den předtím tam nebyla, nic jí neukazovala, diagnostika ji neodhalila, pak to blbě vypadá za prvý samozřejmě u nás, ale když to řeší za 2-3 měsíce, pak jenom jen pomáháme s garancem a pak je s tím problém prostě, jo? Teď ty prodejci taky se k tomu nějak střícně nestavějí, jsou nadšený, jo, my vám to opravíme. Takže prostě jsou dobrý záruky na autech. A k té Alfa Romeo, ta byla neuvěřitelná. Já vám tady hodím na internet, co to byl za model vlastně. A takhle vlastně je podobná Brera. Jenom má vlastně 3 světla, to mělo 2 světla vepředu. 2 jako 4 světla. To jsem taky nevěděl. Takže auto má výročí. Má 133, 331 km. Spotřebu 8,2. Ale furt jdeme zácpák, tak to bývá v Německu, tady furt dokola opravují ty dálnice. Ale zaráží mi fakt ta spotřeba, 8,2 na 3 litra, tak vůbec není špatný a nejel jsem vůbec pomalu. Já teda všeobecně už nejezdím nějak extra rychle, ale co mi fascinuje, 15 let starý auto, jediný tlačítko, není ošahaný. Jediný displej vyteklý, že by fungoval, nefungoval, to je úplně skvělý za mě. Fakt jsem z toho fascinovaný, jak to bylo kvalitně udělaný auto. Teď budeme mít druhý výročí, 133 baví teď za chvilku. je to tam, Kubr to zažil. Tak, tak vrčíme, no. Takže už jsem u Norimberka, že se podívat. Auto má 7,9 spotřebu, venku je pořád 30 stupňů, na ujel jsem 200 km. A to auto jede tak skvěle, že nevěřím, že novější auta jsou jako lepší na svezení, odlučněný, jízdní vlastnosti, že mají lepší, určitě nejsou lepší. Druhá věc je určitě ta, že by se mohli bavit o výbavě, kterou už třeba Mercedes v té době taky uměl, ale byla dost drahá. A ať jsou tady prostě adaptivní tempomaty, čtení značek, určitě nějaká barevná navigace moderní, a CarPlay, to samozřejmě nemá to auto. Přesto si myslím, že auto, fakt vyrobený po roce 2000, některý auta umějí tak dobře jet, že jedou dobře jako dnešní auta. Spotřebově to auto taky nemá žádný handicap. Je to 3 litr benzín, který jede do 8 litrů. A já fakt nejedu nějak pomalu, bejte na to, 140, 150, když můžu, tak jedu takhle rychle. Jsem hodně, hodně z toho auta překvapený. Ještě až přijedu, tak vám ještě celý natočím. Zkusím i dronem vám tak udělat nějaký záběr. Strašně se mi líbí to auto. Že pokud už se nic nestane, já se sama dneska loučím, Davud vám tady ještě příspěvek dá, jak dopad s buzíčkem, ten máte tady.
Takže hello, já jsem Davut a jedu sám na prohlídku v Volkswagen Baze, co mu říkáme buzíček. Nevím, proč teda na to jedu já, na to by měl jít David. A asi proto, že to je elektrický. A už tady vidím krásný auto za výlohou. Cíl je vpravo. A jdeme na kontrolu, no. Uvidíme, v jakém to bude stavu. Ta cesta sem byla teda jako příšerná. Jako vždycky po Německu, už prostě se všichni vrátili zprázdnění a to bude on. Tady stojí. Tak. Jo. Možná to bude on, nebo to bude jeho kamarád, protože tenhle ten je normálně na značkách. Tady je hezký Ferrari. Přijeli jsme tady, na to jsme nepřijeli, ale mohli bychom na to přijet. Speciálně já bych si to hrozně rád zkontroloval. Já myslím, že ten bus pro nás stojí někde tady vevnitř. Tak, hello. Je spousta hezkých zajímavých věcí. Aut, motorka. Jo, já jsem vám chtěl ukázat tamhle to zelený. Ale ono to možná fakt bude ono. Protože ten bus jim stál tady vevnitř. Tady nestojí. No. Hele, GTR. Jestli se s tím někdo měl štěstí jet, jako já, tak víte, že to je úplně neovladatelný. To nemůžete udržet na silnici, ten výkon. Je ta barva, tak žába. Nadržená žába. Tady mají co? RS4, Viagrová modrá. A je to M-ko? Není. Podle zrcátek to je falešný M-ko. Není to nějaký diesel, dvoustovka. Nic, hele, jdeme na to. Takže je to fakt on? Já myslel, že to je nějaký druhej. Že tady to máš nějaký polepy. Tak se podívejte na buzíka. Čau buzíku. Jak se máš? Se omlám za ten hlas, pořád nejsem úplně zdravý. A jak to vypadá? Jak zvláštně to tady voní. Tohle totiž mě, ty auta mají každý svoji vůni. Jako lidi, tak i auta mají svoje vůně. O tom jsem přesvědčený. No tohle není úplně, ale vůně, co chcete cítit každý den. Chtělo by to asi vyvětrat. Že by tady bylo něco jako špatně, nebo to ne, ale smrdí to. Blivkang web design. Tak, nepostradatelná věc, kabel. Když máte štěstí, dokonce to s tím i nabijete. Já se na to podívám. Asi to i projedu. Takže jsem dostal klíče a jdeme na zkušební jízdu s bazíkem. Víš, bazíku. Bazík se tváří jako spíš ženský auto. Je to měla nějaká Kety. Je to manželka toho prodejce, která s tím jezdila, má nějakou reklamní firmu, proto jsou polepy na tom autě. Jo, není to přímo tady toho dealera, ale manželky nějakého zaměstnance. Tak, říkal mi doleva. Jo, tak už se mi tam padají věci vzadu. Jo, tohle zase. Asi splet strany, myslím, že je v Anglii. No, pěkný. Jo. No, to je 50. Autobusík, no, malý. Pro děti do školy, ze školy. Jsem zhradavý, pořádně to projedu. Je to vidět, že to je jako nový, jo. Úplně nový v podstatě. Má to nějakých, abych se neplet, myslím, že to má něco kolem 5000 na to. Má to odezvu tady v těch, strašně zajímavý, v těch tlačítkách, tak to má jako zvuk z repráku. Jo, dojezd 362 km. By mě zajímal reálný dojezd, ale ne, já budu hodný, já nebudu to rehejtovat vůbec, fakt ne, nechci, chci být úplně nezávislý. Chci
chytil autoškolu. Já mám dneska fakt vůbec takovou super smůlu. Takže bazíka vám tady projíždím. Auto fakt jako působí úplně novým dojmem, kromě toho, co jsem vám teďka naposílal. To se to posílá trošku pomalej, co musíte být trpělivý. Elektrický auto, no, taky malej autobusík. Roste milý autíčko. A chtěl jsem říct, že ty nápisy reklamní, tak to znamená to, že to... Tak dobrý, no. My vyjeli pod auto jako děti. Nikde nic nebouchá úplně, já nevím, tady není moc na tom, co prohlížet dál, protože to auto se tváří jako nový, jo, je to, dá se říct, stav novýho auta, kromě těch interiérových nějakých dvou takových zašpinění, jak bych to řekl. Ale jinak ještě chci říct, že to auto vlastně prodává manžel té paní, která je přihlášená, která to měla jako reklamní auto, jo? Která na to měla polepy, to, co jste viděl a je vidět na fotkách, samozřejmě bude dole. To tam vůbec nebude při předání vozidla. Tak jenom abyste věděl, že to tam nezůstane. Hrozně takový příjemný, no. To desky do ruky, všechno. Perfektní. Jsou k tomu dva kabely ještě. Jeden je tady v autě a jeden říkal, že má ještě doma, že by to k tomu dodal. A ještě jeden bonus k tomu autu dostanete. Jestli se na vás lidi v životě nesmějou, když jdete po ulici, tak teďka budou, protože to auto vyvolává fakt úsměvy. Já nevím, jak je to možný a čím to je. Každopádně ty lidi, když prostě, já nevím, 5 z 10 se usmívá, kouká na to auto, vyvolává to fakt pozornost. A tady po tom příspěvku se s váma loučím. Mám vás rád, děkuju za vaši sledovanost. Myslím na vás. A uvidíme se u dalšího dílu. Ahoj. Tak dobré ráno. Akce Mazda, auto, které neslyšíte, pokračuje. Včera jsme vyzvedli auto u zákazníka, teď jsem minul Beroun a mířím do Německa do servisu, kde to auto bylo kupovaný, aby se pokusili odstranit závadu, která tu je, což znamená, že nejde pustit muzika, nereaguje to ani na tom tabletu, ani u řadicí páky, ty tlačítka, žádný to tlačítko na to nereaguje, jinak všechno na tom autě funguje tak, jak má. Tak já pevně doufám, že to bude nějaká chyba, která bude odstranit diagnostikou nebo opravou na počkání v Německu. Tak nechám se překvapit. V autě je úplný ticho, protože tu není ani David, takže je tu opravdový ticho. Tak jsme na místě, už by to tady by to někde mělo být. Jestli si dobře pamatuju, tak by to mělo být i podle mapy tady vpravo. Jo, tady takový menší zastoupení. Tak někde najdu místo na zaparkování a půjdu se tam podívat. Tak co, po 3 hodinách bude už tady autíčko, už je. A vidím, že je vyparkovaný. Tak, velké překvapení. Tak jsem zvědavý. Tak co? Haló? Je něco slyšet? Tak prej stačilo jenom dát jako hlasitost, jako doprava, no. Tak nevím, možná jestli to bylo tím, nebo jestli měnili celý rádio, se budu muset asi vevnitř zeptat. Tak opravený to je, no, nevím, no, ale hraju tady teda jenom tohle. Ale zase na to Bose se to celkem hodí. To bude cesta domů. Tak evidentně cesta vede přes Paříž-Dakar. Jinak
kde pětka byla dneska zpátky směr na Prahu zavřená chvíli, tak mě to stáhlo přes Karlovy Vary. Ale ta cesta prostě z Varů do Prahy je nedůstojná. Prostě 30 let po revoluci a my furt nemáme dálnici. Naprosto mě uchvátila ta navigace, která těsně před odbočkou vlastně změní tu grafiku. Ono teď tam asi jsou vidět jako pruhy, ale změní to grafiku, udělá to jako krajinu, lesy a zvýrazní to, jak má člověk jet. To se mi teda jako na té Mazdě líbí hodně. No a teď už mi to zase klaplo zpátky na obyčejnou mapku, no. A co se mi líbilo, tak vlastně no, teď už přes žádný tunel nepojedu. Ale v tunelu to najednou jako začalo ukazovat, že je tunel. To je dobrý. Já to teda vidím poprvé. V Mazdě určitě. Tak vezu zpátky opravenou Mazdu. Krásně hraje rádio. Teď ho nebudu pouštět, aby to vůbec bylo slyšet. Vlastně mě překvapuje, proč ho vlastně neopravili v Mazdě tady v Česku. Nevím, nebylo to asi nic jako na dlouhou dobu. Ta celá oprava, nebo to auto bylo v tom servise 2,5-3 hodiny. Potom to auto ještě vzali na projížďku, několikrát ho vypnuli, zapnuli. Vyzkoušel navigaci, jestli vlastně reagují všechny ty systémy tak, jak mají. A nevím, možná je to zase o tom přístupu, no, český servis, německý servis, možná se jim prostě tady do toho nechtělo, že ten zákazník to auto nekoupil u nich. Těžko můžu soudit, nevím, proč to nevzali. Jinak jsem si na to auto hodně zvyk, jak když jsem s ním jel poprvé, tak mě překvapilo, že ta třeba loketní středová opěrka, že je krátká, že si na ní člověk nepoloží tu ruku úplně. Ale vlastně teď, jak s tím jedu už delší dobu, tak se mi s tím jede fajn. Je krásně vyměkčený, obšitý interiér. Což mě hodně překvapilo, protože to je obšitý interiér jak z nějaký ještě vyšší třídy. A je to auto neskutečně tichý. A to jsem poznal ráno, když jsem jel vlastně bez toho rádia. Tak jsem měl možnost jako poslouchat a i v Německu na německé dálnici, tak prostě žádný hvízdání, nic se neozývalo, prostě se s tím dalo jet úplně v pohodě bez rádia. Tak ono mi jako nic jiného nezbývalo, ale prostě nikde nic nepískalo, nikde žádný velký zvuky od vzduchu nejsou. Fakt jako hezký auto, který krásně drží. Má možná trošku silnější takovou tu reakci, když se člověk blíží k pruhům, tak to má jako tendenci výrazně víc vracet to auto do pruhu. A možná jedna věc, ale na tu si člověk musí zvyknout, když dá člověk blinker a projede zatáčku, tak mně přijde, že třeba oproti koncernovej autům ta zatáčka musí být trošku víc prudší, aby to ten blinker jako samo vyplo. Třeba při plynulém opuštění kruhového objezdu, tak to ten blinker nevypne a musí ho člověk vypnout sám. Ale možná jsem teda, třeba jsem jel jenom nějaký jako velký kruháky. Ale to je jenom takovej můj dojem. No tak jo, tak ještě kousek a auto bude zpátky u zákazníka. Den se chýlí ke konci. Mazda je předaná, klient jí má zpátky. Já se vracím domů. A jedu 1.2 a samozřejmě teď budu vzpomínat na ten 2 litr. Je to jiná jízda s tou atmosférou. Musí si člověk zvyknout, že to auto má takovej měkčí chod, nejde tak rychleji za plynem jako třeba koncernový TSIčko, ale přijde mi, že v době, kdy budou TSIčka už dávno na vrakovišti, tak ten motor, prostě ta Mazda bude jezdit dál. Hrozně mile mě překvapila. Prostě není to závodní auto. Pokud chcete pak rychle přidat, tady někde na okresce, když se rozšiřují pruhy a jsou 2 stoupací, člověk musí podřadit. Není to jenom, že stačí se šlápnout plyn, jak
jak kdyby tam bylo turbo. Ale znovu musím zopakovat, jelo se s tím moc hezky. Přišlo mi to jako výborná alternativa rodinného auta. Hezký. Tak jo, ahoj. Jinak nevím, jestli jsem to zmínil, ta oprava proběhla výměnou rádia celýho. S tím, že mě celkem překvapilo, že i na takhle malém dealerství to rádio jako měli skladem. A co říkal zákazník, tak vlastně i v Česku v tom servisu to rádio měli skladem, že by ho nemuseli objednávat. Nevím, jestli je běžný, že takovýhle díly mají autoservisy každej na skladu, jo? Přijde mi, že vždycky je to tak, že si to objednají a třeba ještě ten den jim ho dovezou, nebo nejpozději druhý den. Prostě nepřijde mi to úplně jako díl, který by byl jako spotřební a měnil se tak často na to, aby si ho drželi ve skladových zásobách. A to mě přivedlo na myšlenku, jestli náhodou v té Mazdě to není trošku jako nemoc, to rádio té Mazdy. Jestli se s tím už třeba někdo setkal, že mu taky odešlo a tím, že mu ho měnili. Protože ona je teda v té Mazdě výhoda toho, že vlastně to rádio je skovaný někde vzadu, takže to třeba bude typ rádia, který bude pro všechny auta stejný, protože vlastně to rádio nebylo nikde vidět. Tak je možná do všech aut stejný a pak si teda držej skladem rádio, protože já třeba nevím u žádného svého auta, že bych potřeboval jako vyměnit rádio jako poruchu. Jo, tak jestli máte třeba někdo Mazdu a setkal jste se s tím, no tak dejte vědět. Mě by to samotného jako zajímalo. Tak teď už opravdu ahoj. Čau.